Čau lidi, tady je Máma proti proudu. Vítám vás u svého prvního YouTubeového videa a jak se to tady říká, dejte like a odběr. Já jsem se rozhodla, že vám tady na YouTube budu natáčet takový delší videa, kde vám dám možnost se podívat trošičku blíž do našeho života a budu si zvát taky různý hosty. Jenže problém je, že málo který z těch hostů je ochotný mi takhle mluvit na kameru. První problém nastal hnedka u Michala, u mýho partnera, který vlastně už se mnou delší dobu chystá video na téma, jak vnímá rodičovskou po tom, co půl roku je doma s dětma, zatímco já pracuju. Nebyli jsme schopni to doteďka natočit a nejenom, že se snažíme korigovat spánek dětí, tak aby jsme získali tu hodinu času, kterou na to potřebujeme. My už jsme jako i vymysleli plán, jak to udělat reálně, bez toho, aby jsme museli uspat obě děti naraz. Mimochodem, cokoliv je jednodušší, než uspat obě dvě děti naraz. Zkrátka je to náročný. Ještě se mi nepodařilo ho k tomu zpracovat, takže video je v nedohlednu, ale doufejme, že se mi to brzo podaří. Rozhodla jsem se místo toho vám natočit příběhový video, kde vám povím o tom, jak jsem se vlastně dostala tady k tomu tématu děti, výchova dětí, život s dětmi a proč mě to vlastně tak zajímá a jestli to tak vždycky bylo, nebo to bylo jinak a co mě vlastně k tomu vedlo. No, je to hodně i spojený s tou angličtinou a hnedka pochopíte proč. Takže ještě jednou, sledujte mě na Instagramu, sledujte Tátu proti proudu na Instagramu a tady se přihlašte k odběru, aby vám neutekla všechna ta videa, která se mi snad podaří někdy v budoucnu natočit. Tak ale jdeme na to. Jak to celé teda začalo? Začalo to asi v mých 19, kdy jsem odmaturovala z oboru, který mě absolutně nezajímal. Naštěstí jsem v poslední chvíli dala zpátečku a na výšku jsem nešla. Díky bohu za to, že bych tak možná byla odsouzená k úplně jinému stylu života a nezažila bych to, co jsem zažila. Tak jsem potřebovala plán B. No a protože jsem vždycky kolem sebe měla hodně dětí, tak jsem si řekla, proč nejít dělat operku. Anglicky jsem teda neuměla, ale chtěla jsem se to naučit. A hlavně jsem vždycky milovala Anglii a když jsem viděla tu možnost, tak jsem řekla, tohle potřebuju zažít. Takže jsem šla na stránky www.operworld. Začala jsem si dopisovat s různýma rodinama, až jsem našla jednu, která byla celkem ucházející. Já jsem věděla, že to asi nebude úplně to, co hledám, ale zkrátka dobře, já jsem to potřebovala už protlačit a potřebovala jsem vypadnout. Měla jsem 2 měsíce na to celé zprocesovat, takže jsem ještě během těch prázdnin vyrazila jako vedoucí na tábor. Vydělala jsem si fakt jako pár šupů a koupila jsem si tablet, protože moje rodina nebyla na tom finančně tak dobře, takže jsem měla tlačítkový telefon a to bylo všechno. Potřebovala jsem nějaké spojení se světem, že jo. Zaplatila jsem si jízdenku a jela jsem. A když jsem dorazila na místo, tak já musím něco říct. Já jsem sebou táhla 20kilovou poledancovou tyč. Já jsem v té době byla šíleně zblázněná do poledancu. Byla jsem v tom docela dobrá a strašně mě to bavilo a neuměla jsem si představit, že bych to nedělala. A ta tyč byla to nejcennější, co jsem měla. A já jsem prostě řekla, já ji musím vzít sebou, já chci pokračovat v tom tréninku a já ji potřebuju. Takže já jsem měla kufr a táhla jsem obrovský balík s 20kilovou poledancovou tyčí. Já jsem byla magor. Já nevím, co si o mě ty lidi mysleli, když jsem tam s tím dojela, ale divím se, že mě vůbec pustili domů. No, takže jsem to zvládla, dojela jsem až na místo a vyzvedla mě tam paní, dovezla mě k ním domů. Působila strašně jako fajn, všechno bylo v pohodě, poznala jsem jejího manžela, dali jsme si spolu večeři. No, ubytovala jsem se u nich a druhý den už mě začalo zaučování. Takže jsem brzo vstala a dívala jsem se, jak ona vlastně připravuje ty děti. No, těm dětem byly 3 a 5 let, ale představte si tu jazykovou bariéru. Já jsem nebyla moc dobře schopná mluvit anglicky, já jsem nebyla ani schopná jim přečíst knížku. Takže to nebylo nic moc. Druhý den jsem už s nima byla sama. Lidi, to bylo strašný. Ty děti ze mě absolutně měly srandu, vlastně neposlouchali mě, plivali po mně, já jsem se cítila úplně strašně, já jsem se snažila jim vyjít vstříc, ale nebyla jsem schopná nějak jako
komunikovat pořádně. To nebyla úplně jejich chyba, to byla i moje chyba, jo, ale bylo to fakt strašný. Takhle jsem zvládla pár dní, no a pak jsem s Brekem teda jim oznámila, že končím a že půjdu si najít jinou rodinu, kterou jsem ještě samozřejmě v té době neměla. Tak jsem se teda zbalila a další den ráno jsem odjela s tím, že oni mi dali 20 liber za ten den, za to hlídání jednodenní a to byly víceméně veškeré moje peníze, co jsem měla. Musela jsem teda se vzdát svojí tyče, takže to jsem nechala cestou se ztratit. A jela jsem a strávila jsem den v Londýně. No a na to teda se mi ozvala jedna česká rodina, která už v Londýně žila delší dobu. Jsem se s nima domluvila a oni mi nabídli, že u nich můžu zůstat na zkoušku na pár dní a uvidíme, jestli se sedneme nebo ne. A já musím říct, díky bohu za ně, protože oni mě opravdu zachránili, když už ten den se chýlil ke konci a já jsem pořád nevěděla, kde budu. A oni mě okamžitě, prostě jsme se domluvili, vyzvedli mě a jeli jsme k ním domů. Připravili mi pokoj a byli fakt vstřícní a úžasní. A měli jedno dítě, no a druhý den teda začalo zase to zaučování a ukázali mi, co všechno vlastně dělají. A v té době já jsem neměla v podstatě, měla jsem malé zkušenosti. A nikdy jsem neměla úplně zkušenosti s hlídáním vyloženě cizích dětí. V tom táboře je to taky jiný, protože ty děti už byly větší, že jo. Takže to bylo další taková facka a já jsem si říkala, tyjo, tohle bude fakt náročný. Já se musím přiznat, že já jsem tam fakt nešla kvůli dětem. Já jsem tam šla kvůli sobě. Já jsem se chtěla naučit anglicky. Chtěla jsem žít v jiné zemi, mít tu zkušenost. Hlídat děti bylo jediné, co jsem si tak věřila, že dokážu dělat. A říkala jsem si, že to nějak přežiju. Po tom prvním dni jsem si řekla, tyjo, já se chci naučit anglicky a takhle se nikdy anglicky nenaučím, protože my budeme mluvit většinu času česky. To já prostě nechci. A tak jsem jim řekla, že už mám něco jiného. Poděkovala jsem jim a se vší slušností jsem se s nima rozloučila a řekla jsem, že další den se zbalím a odjedu. Tak, ale já jsem nic jiného ještě neměla. Mně jenom bylo blbý a věděla jsem, že kdybych řekla, že nic nemám, tak mě budou přemlouvat, ať u nich zůstanu. A já jsem nechtěla jim být na obtíž. Takže jsem tu noc poslední strávila tím, že jsem se pobrečela a obepisovala jsem další rodiny. Takže bylo to hrozný. Já jsem nic z toho neřekla ani svojí mámě, protože jsem věděla, že by byla šílená. že by se asi zbláznila z toho, co vyvádím. Ale já jsem prostě věděla, že jsem na dobré cestě, že to jako zvládnu. Ale nevěděla jsem jak do poslední chvíle. Jak jsem tam seděla v noci, už byly asi pozdě. A já nemohla spát, a nevěděla, co ten další den bude. A najednou mě takhle vyskočil hovor, vyloženě jako videohovor na WhatsAppu. A to málo kdo dělá, že jo, aby cizí člověk zavolal rovnou takhle na férovku na videohovor. Tak jsem to zvedla, koukám, ona mě kouká, říkám, dobrý den, hello. Ona mě, hi, a představil se a já říkám, OK, to je jako dobrý, a co teď, jako kdo seš? A pak mi vysvětlil, že mají dítě, ke kterému hledají chůvu a že mi volá na ten můj inzerát. Mně to v tu chvíli všechno došlo, vybavila jsem si ty fotky, které oni tam měli, kdo to byl, co to bylo za rodinu a uvědomila jsem si, že to bylo miminko, že to bylo půlroční miminko, který chtěl hlídat. Takže jsme se domluvili a já jsem mu řekla, odkud jako jste? A on, že jsou z Cornwallu. Já mu říkám, no dobře, kde to je? A ono, to jsou asi 4 hodiny cesty z Londýna, možná víc, vlakem. A já jsem si tak jako, kolik to stojí tím vlakem tam dojet? A jako stálo to docela dost peněz. A já mu říkám, ale to jsou všechny peníze, co mám, co já dám za tu jízdenku. Já už nebudu mít ani korunu, která by mi zbyla. A on, že mi tu cestu zaplatí. A že si budu muset vzít taxíka, ale až dojedu, takže ho zaplatí. A já teda říkám, tyjo, dobře. A on, že kdyby to nevyšlo, takže mi zaplatí cestu zpátky, můžu se vrátit domů. A já říkám, tyjo. Chtěla jsem mu věřit, trošku jsem byla na pochybách, že by někdo opravdu byl tak srdečnej a tohle pro mě byl ochoten udělat. A tak jsem mu věřila. A druhý den jsem se teda vydala tím vlakem na to místo, kam mi řekl. Dojela jsem zbytek té cesty taxíkem, přijela jsem tam, on mě uvítal,
zaplatil a tak to všechno začalo. No, já jsem dosáhla toho, čeho jsem chtěla a já už vám víc neprozradím, protože chci chránit soukromí té rodiny. Ale musím říct, že od té doby se mi fakt změnil život a že ta rodina byla naprosto skvělá a byla až tak skvělá, že jsem s nima zůstala dobrýho 3,5 roku. A jenom díky nim jsem vlastně začala víc chápat, co to znamená respektující výchova. I když v té době to tak nikdo nepojmenovával. V té době vlastně velmi dbal na to, abych i já se vzdělávala a učila se přistupovat k dětem tak, jak by to mělo být. A tak, jak by to mělo být, tím myslím zkrátka ne jako ke zvířátkům, ale jako k osobnostem, jako k bytostem. Dali mi strašně pevný základy, na kterých do dneška stavím. Celá ta zkušenost je něco, od čeho jsem se odpíchla a s čím ty moje zkušenosti nový teďka porovnávám. Musím říct, že v té době jsem dělala tu respektující výchovu docela špatně kolikrát. Dělala jsem hodně chyb a tak mi často nefungovalo to, co mi funguje teď, protože jsem v tom ještě nebyla zkušená. Nedělala jsem to s tím správným nastavením a s tím správným přesvědčením. A už vůbec jsem to nedělala jako vůdce. Já jsem se totiž připadala neustále jako něčí podřízená, což jsem vlastně byla, ale ve vztahu k tomu dítěti to tak být nemůže. A dělalo to pěknou paseku, dneska jsem se z toho hodně poučila. Po těch 3,5 letech jsem teda hlídala pak ještě na Floridě. Hlídala jsem chlapečka, který byl vlastně z tatínkovo strany Ind. Z maminka byla Ukrajinka. Hlídala jsem chlapečka, který žil s českou rodinou na Floridě. Toho jsem pak hlídala ještě i v Čechách. Takže to byly takové moje zásadní zkušenosti s těmihle 3 chlapečkama. No ale kromě toho, že mi to dalo spoustu zkušeností s dětma, mi to dalo spoustu jako životních lekcí. Protože 2 nejzásadnější rodiny, kterým jsem hlídala nejdelší dobu, byly obě 2 podnikatelské rodiny. Měli tu respektující výchovu, nebo jakkoliv tomu chcete říkat. A obě 2 ty rodiny na sobě velmi pracovaly. Ať už ten otec, nebo i ta matka. A možná i proto potřebovali tu chůvu a pomoc v domácnosti, protože nestráceli čas tím, aby doma vytírali a vysávali. Trávili samozřejmě s dětma kvalitní čas, ale najali si někoho, kdo spoustu těch věcí udělal za ně, aby oni mohli pracovat na sobě, což vlastně bylo obrovským přínosem i pro ty děti. A já vím, že spousta českých lidí to odsuzuje a bere to jako sobectví, ale ono to sobectví vůbec není. To, že maminka s tatínkem na sobě pracují a učí se zvládat sami sebe, svoje emoce, vytváří si život opravdu podle sebe a nejsou ovlivňováni životem, nejsou v té roli oběti, tak to je to, na čem opravdu záleží. A to, co opravdu těm dětem zajistí ten kvalitní život. Ne to, že jsou s nima od rána do večera, to opravdu ne, ale to, že ten čas, který spolu stráví, je kvalitní a že jim dávají opravdu dobrý vzor do života. A já jsem se z toho naučila strašně moc, mohla bych vám o tom vyprávět do aleluja. Zapracovala jsem na sobě a vlastně po skoro 5 letech, co jsem takhle byla rozlítaná, jsem se vrátila do Prahy s tou touhou, nejdřív jsem měla dětí dost, to musím přiznat, ale v zápětí se ve mně vynořila ohromná touha mít rodinu a děti. Hned tak jsem se rozhodla, že si najdu toho partnera a že budu ta partnerka, kterou ten můj vysněný partner by chtěl, se vlastně objevil Michal a od té doby takhle spolu jsme. Máme už 2 děti a možná vám o tom našem životě povím zase někdy trochu víc. Takže já doufám, že jestli jste se dostali až sem, že se vám to líbilo, že vás ten příběh bavil a že se mnou zůstanete a počkáte si na nějaký ty další videa, kde se dozvíte zase něco víc. Mějte se krásně. Čau. Počkejte, já jsem se netrefila. Tak ještě jednou. Mějte se krásně. Čau.